Samozřejmě nějaký ten warm-up, 5 až 10 minutek na pásu do kopce, pak jsem se pustil do samotného tréninku. Takže čau ty lidi, máme tady další video a tohle bude, když jsem měl vlastně vršek na hypertrofii trénink, jo. Dojdete do posilky a kde jinde můžete sledovat prostě Simpsony, když benchujete. U nás, jo. Je docela dostalo. No každopádně, tady vidíte první rozhřívací sérii, jenom z 30 kg. A tohle byl zrovna trénink na Lačno. A ještě k tomu vlastně den předtím jsem měl půst. Takže byl jsem posil se ráno, abych rychle skončil půst a šel se domnést. Ale v tomhle tréninku jsem byl trošku slabší, takže jsem si dal menší váhy. A to bylo právě díky tomu půstu. Proč to dělám, nebo proč jsem tak udělal a takovýhle věci možná prořešíme v budoucím nějakým videu. No každopádně tady mám kolik? 34 myslím hodin půstu už. Cítil jsem se jakože dobře, parádka. Tady v té posilce mají tu incline lavici docela nízko, ale přišlo mi to jakoby lepší časem, nebo teď za tu dobu, co tady trénuju ty dva týdny, že vás to nenutí jakoby dávat ty nohy moc jakoby za sebe, paty, a potom vám jakoby se bedra nadzvednou, teď vám to vlastně ty záda víc jakoby skroutí, takže tady hezky se snažím prostě být na té lavici zádama celkově, hlavně prdelí sedět a pohybovat vlastně činkou jenom vrchní polovinou těla, což je samozřejmě těžší, než když si třeba pomáháte nohama a takovýma věcma. Jinak tady kolik je, myslím 70 kg, ne 65, říkal jsem si, že to nebudu hrotit. Cíl byl 8 až 12 opakování ve 3 až 4 sériích a jakože fakt na ten první cvik jsem se cítil dost slabý, ale potom ty doplňky, ty už byly jako lepší. No. V podstatě já jsem názoru toho, že jsem měl cvičit s váhou takovou, kterou zvládnete ten daný počet opakování a taky, aby ten pohyb byl jako kontrolovaný. Abyste prostě šli hezky pomalu dolů a zase nahoru, ne, abyste to odráželi od hrudníku, což tady jsem já jako neměl, ale to bylo takový spíš touch and go, na který zase trošku jiný úhel. Jinak další cvik byly low to high cables, což je na, když se na to soustředíte správně, tak na vrchní polovinu hrudníku, kterou v podstatě nemám, takže to se snažím nějak dohnat, jinak by tam byl jiný cvik, ale já jsem si dal tady tohle, což taky v jednom z videí vlastně, jestli znáte Omara McMuffina, tak ten to doporučuje, že jemu to pomohlo na tu vrchní část, tak to taky zkouším. Tady není ani moc důležitá váha, tady vidíte, mám jenom 10 kg na každé straně, ale prostě to procítit, ten pohyb celkově. A fakt jakože nahoře je to úplně svaknout ty prsa k sobě, no. A vlastně proč stojím vždycky, nebo proč si dám ten krok dopředu, to jakože aby, když tam to jsou ty kabely a teď mám ty ruce vzadu, tak je to jakoby další dráha pohybu do koncové pozice těch ruk, že prostě furt máte jakoby v tenzi ty prsa, nebo to, jo. Pokud vás budou z toho bolet ramena, tak to taháte víc ramenama, což by se nemělo dít, jo. A pokud teda by vám to vadilo, tak můžete si stopnout normálně mezi ty kladky a dělat to v nich a nemusíte o ten krok dopředu, jo. Já nevím, to já jsem tak jako, že si začal sám, abych tam měl tu tenzi celou dobu toho cviku, no. Další potom následovalo veslování v sedě úzkým uchopem, které jsem si spravil náladu, že jsem zvládnul víc opakování než minulý týden, taky myslím 3 až 4 série, v podstatě já si dávám všude 4, prostě chci na to máknout a vždycky soustředit se na ten cvik, taky 8 až 12 opakování, jelikož je to trénink na hypertrofii. A co je vlastně důležité tady u toho myslet, nebo já jsem si všimnul, netahat to jakoby rukama nebo zápěstíma, ale snažit se tahat to závaží jakoby loktama, že prostě jenom držíte úchop a jakoby jenom jako háky a snažíte se to tahat a zatínat záda tím, jak tam posunete vlastně ty ruce dozadu a tahat jakoby, nebo vést dráhu pohybu lokty, prostě ucítíte rozdíl. No a jinak další cvik bylo zvedání jednou ručky v předklonu, jelikož tam neměli jinou lavičku, takže jsem šel na tuhle, kde jsem si vlastně neopřel koleno. Bylo tam docela narváno. Vlastně rovný záda a taky vlastně dráhu vést loktem a víc to jako procítíte v těch zádech. A potom tady byl doplňkový cvik na ramena, na boční delty, takže to jsem si dal taky 8 až 12 opakování. A v podstatě v druhý den, kdy jedu jakoby vršek, tak tam je zase overhead press, nebo military press, jo.
Takže to jsou jakoby dva cviky a možná teď ještě zařadím jeden speciální den na ramena, uvidíme ještě. No každopádně tady měl být cvik jakoby bicepsový zdvih na té nakloněné lavici, se vpravo, ale jakož tam bylo plno všude, tak jsem si řekl, že zkusím tady tyhle, myslím, že se nazývají Spider Curls. Tak jsem je zkusil, říkal jsem, nebudu to hrotit, dám si vyšší počet opakování, což bylo 12 ve čtyřech sériích a procítím prostě ten biceps. A lavička by mohla být ještě víc jakoby nahlá nahoru, ale to jsem tady neměl tu možnost. Jinak vlastně pomalu pohyb, jo, nahoru dolů. A jenom s 8 kilovkama jsem jako to zkusil, ale jo, docela to pálí, docela to bolí, no. A hezky to procítíte. No, poslední cvik měl být izolovaný cvik na triceps, buď kladka nebo s jednou ručkou nad hlavou, extenze, jenže jsem si řekl, že dlouho jsem nedělal prostě úzký bench, takže zkusím ten. Byla první rozehřívací série, myslím z 50 kg schovaný, kolik zvládnu. A říkám, jo, dobrý, to vyšlo, ale tady ta lavička je asi nějak nahnutá blbě, protože se mně zdálo, že pravá strana je těžší než ta levá. Buď to, anebo že prostě mám silnější jednu stranu hrudníku, což nevím, no, třeba. Na začátku na tom prvním cviku se mi to vůbec nezdálo, jo, ten bench hlavou nahoru. Ale až tady, no. Každopádně začal jsem pracovní sérii, chtěl jsem se dát 4 sérky, ale byl jsem dost jako už mimo, ale ten triceps jsem byl docela slabý, takže jsem si dal jenom 3 sérky po 8. A celkově, nebo takhle, mělo to být 8 až 12, ale byl jsem na úzký bench úplně jalový, no, takže tak, no. To bylo k tomu tréninku, takový můj komentář, tento styl nebo tréninkový plán už jste mohli vidět, ten už tady mám taky jednou na kanálu, tak se můžete podívat na celý soupis všeho možného a v podstatě tady jenom soupis cviků a váhy jsou podle vás, kdyby někoho to chtělo inspirovat. Takže u dalšího videa zatím čau.